Ahoj děti, podíváme se na stranu 59, cvičení 1, přečteme si zadání. Vypočítejte povrch krychle. Tak já si nejdřív musím připomenout, jak povrch krychle vypočítám. Povrch krychle značíme velkým S rovná se. Dívám se do úlohy A na krychli, která je tady rozbalená do sítě. Vidím zde 1, 2, 3, 4, 5, 6 krát stejný čtverec, takže povrch celé krydlech, krychle se skládá ze šesti uh, obsahů čtverce. A obsah čtverce se vypočítá a krát a. Takže vzorec pro výpočet povrchu krychle S rovná se 6 krát a krát a. No a my začneme počítat úlohu a. S rovná se 6 krát tak. Hranaté té krychle měří 3 cm, což je strana čtver, toho čtverce 6 x 3 cm x 3 cm. S rovná se 6 x 3 cm x 3 cm, rovná se 9, ale pozor, cm čtverečných. S rovná se 6 x 9, 54, Centimetrů čtverečních, já si to sem mohu doplnit. Tak, teď se podíváme na úlohu B. Takže to je vlastně to samé, jenom máme jinou délku hrany 100 mm. Počka, takže S rovná se 6 krát 100 mm krát 100. Mm, no to je počítání. Takže S rovná se 100 x 100, jednou krát 1, rovná se 1 a 1, 2, 3, 4, 0. Takže to je 10 000 mm čtverečných, takže S rovná se 6 x 10 000, to je 60 000 mm čtverečných. Čtverečných. Tak to nevím teda, jestli se mi to sem vejde, tak já to jsem 60 000 mm čtverečných. Tak, připomněl jsem si výpočet o povrchu krychle. Ještě se podívám na řešení. Tak, 54 cm čtverečných, 60 000 mm čtverečných. Výborně. Takže jsme počítali dobře no a myslím si že si už budeme po, uh, pamatovat vzoreček pro výpočet povrchu krychle S rovná se 6 krát a krát a